Zdravíčku, vítejte zpátky u mého Let's Play na hru Mafia. Takže v minulém díle jsme vyřešili ten problém s misí Fairplay. Problém byl v tom, že byla obtížná. No a teď pokračujeme. Dostali jsme za úkol, že máme navštívit Lucase Bertoneho. Protože údajně nám chce dát nějakou odměnu za to, že jsme tak úžasně zvládli ten závod. Mám takový pocit, že ta odměna bude... Nebude tak úplně odměna, ale bude to asi nějaký... nějaká mise. No ale... Nejsem si úplně jistý, takže uvidíme. A rozhodl jsem se, že nebudu... dneska se omezovat rychlostně. Nejsem si úplně jistý, jestli to je dobrý nápad. Nebo budu se... budu dávat pozor na policii. Ale nebudu mít zapnutý ten omezovač asi. Ty vlastně jsem měl zjít lepší auto, ale ještě tohle není zrovna rychlý. Pokud uvidím policii, že jede do protisměru, tak v podstatě není problém, že většinou nemají čas se otočit. A pokud uvidím, že jede přede mnou, tak bych asi mohl dávat pozor. A jinak ti policajti, co chodí pěšky, teď jsem zpomalil, jsem viděl policii. No a ti, co chodí pěšky, tak ti jsou vůbec jako... mě nemusí zajímat. I když... jsem hrál tu jízdu teď. Ty vole, no. Teď se uvidí. budu mít čas utéct. Já nevím, jestli jsou schopní se nějak informovat navzájem o tom, že jsem udělal přestupek. Takže, jestli mají vysílačky... A takový nějak pochybuju o tom, že v té době měli vysílačky. No, uvidíme. Přesvědčíme se o tom? Asi. Jo. Dobrý, takže ti pochůzkáři jsou v pohodě. Uvidíme potom, jak si poradím s autama policejníma. No, před pár dílama jsem to trošku... jsem zjistil, že to není až tak jednoduché jim ujet. Bude potřeba asi mít lepší auta. Tady můžu používat klaxon, který není až tak účinný proti chodcům, ale spíš proti autům. Ne, taky vždycky, ale... No a teď se uvidí, co pro nás ten Bertone má. Haló? Je tu někdo? A to auto jsme viděli. Samozřejmě, že tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství. Ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák? Vidím ten bourák. Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Otevřít kliku. To bych mohl zvládnout. Tak a je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhý takový auták má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Až tě tady ten omrzí, stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lucasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. No takže... Jak jsem si mohl myslet... Lucas Bertone pro nás nemá opravdu odměnu, ale spíš jenom radu. Na to, že jsem mu pomohl vyhrát balík. Teda nic moc. Dá se tady projít? Ne, nedá. No takže... Tohle asi je mise, jakože tohle se nedá přeskočit. On říká jakože dobře, můžeš... pokud chceš, tak si tam zajdi, ale... Bohužel... Budu muset zjistit, kde to je. Na Central Island, takže... Se můžu vrátit zpátky. O jeden ostrov zpátky. Tady tohle auto je dobrý, jakože je rychlý, když se rozjede, ale má pomalý... Rozjíždí se pomalu, takže... Jsem si všiml, že...
Nejrychleji se rozjíždí ty krámy malé. Ty, které jedou 40 potom ovšem. Což není úplně výhoda. Sakra, uměte. Tady snažím projet po chodníku. Tak. Takže, no, postupně se dostaneme k lepším autům. Možná tady ten žlutej, který jsme viděli u toho motelu. V misi běžná rutina. Nevím přesně, jakou má rychlost a tak. Ale asi nebude špatný úplně. Já jsem ho tak trošku zpoškodil tím, že jsem mu prostřelil 2. Takže to se nedalo moc hodnotit. Už já se pamatuju, že když jsem to hrál poprvé, tak to bylo pěkně náročný ho dohnat v tom klasickém autě, co jsem dostal na tu misi. Takže určitě bude rychlejší než tady tenhle šunt. Nevýhoda je v tom, že když tady je to kabriolet, takže když člověk převrátí na střechu, nastavím dohlednost, to je nějak málo. No, když se převrátí na střechu, tak co kde mám jet vůbec? Wow, no teď se uvidí, jestli tahle policie ví o tom, že jsem překročil rychlost. Asi ne. Musím počkat, až bude zelená, dobrý. Jo, takže policajti se navzájem neinformují o ničem. No, jak, co jsem to říkal, když se převrátím na střechu, tak musím. A, tady je. To bylo jednoduchá mise. Tak mě to zabije jednoduše, nevím, o čem mluvím. Vždycky mě něco sebere mojí pozornost. Fakt to je tak jednoduchý? No, tam je strážce. Parkoviště, vidím. Přede mnou nalevo. Nevšiml si ničeho. No je sice pěkný mít ukradnout tyhle auta, ale když tak vezmu, nevím, jestli bych chtěl vlastnit auto, ke kterému nemám klíče. Vlastně. Protože tím pádem je to trošku jako komplikace, že vždycky člověk musí strčit ruku do elektroniky nebo co. Nebo do ví čeho. Možná se dodá nějaká ty klíče sehnat potom. Nevím. Sakra červená. Asi je tady policie, samozřejmě. Tohle riskovat nebudu. Asi bych mu ujel, ale auto je nové, takže mu nerad odřel lak. Ty vole, tohle je docela nevýhoda téhle hry. Člověk musí dávat pozor na zákony. Bože. Policie odbočila, takže nemusela dělat problém. Chce to brát tak trošku. Dávat pozor na to. Nemusí to člověk jet pořád na omezovač a zastavovat na všech semaforech, ale musí akorát se ujistit, že ho nesleduje policie přitom, jednoduše. Pak člověk má auto, které jede 100 a musí jet 60. Což není úplně ideální možnost. No tady to auto přede mnou má dobrý rozjezd. Chvíli. No ale postupně se dostaneme k dobrým a lepším autům, protože se posunujeme v čase. Takže do budoucnosti. Teď jsme někdy v roce 1931 přibližně. A postupně si posuneme o pár let dopředu. Auta budou čím dál lepší. Čím dál rychlejší. Což se vždycky hodí. No a tohle bude dobré auto na mise, kde budu muset nahánět něco. Kam ho zastavit? Nahánět. A to si můžete být jistí, že tady budu muset něco nahánět. Ty mise tady budou. No jak jste si mohli všimnout, tak vlastně v tom té misi Fairplay. Já jsem měl pár nových kámošů a měl jsem svoje první luxusní auto. Být gangstrem se nezdálo být tak špatně. Jo. První luxusní auto. Co bude hodit snad? Jde. Ouuu, to je ta mise už?
Jednou večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuji moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. No, tak tohle je jedna z těch docela zásadních misí. Jste moc hodný, že jdete se mnou.